Kofola a kuchyně, kofola kuchyně. Ej, hoj! Já jsem někdo a dneska si ukážeme, jak vařím. Jdeme vařit... Jak se jmenuje? Toníka jdeme vařit, jo? Máme tady připravené ingredience, co si tady pro mě připravil pan Pepa. A Pepa je za kamerou, ahoj Pepo. Pepa je stativ. Jo. No a pojďte blíž, já vám ukážu, co tady máme za ingredience. Kofola a kuchyně, kofola kuchyně. Tak, pojďte se podívat, co máme za ingredience. Si děláš prdel, ne, ty vole. Papír. Takže máme tady rohlík, sůl, cukr, rajčata, čokoládu, bonbon a potřebuju prkno. Ano. Tak. Tak, jdeme vařit toníka. Tohle je toník, tohle je Pepa. Dva Pepové. Rozkrojíme rohlík. Teď do něj budeme muset vydloubat trošku díru. Musím se neříznout. Takhle pořádně dokola a potom to musíte vyndat. Musíte v tom mít ten grif, jako. Teď to samé děláte s druhou půlkou. Nice. Už se na to těším, to bude lahůdka. Tak, mám to. Ještě tady. Třeba víc trošku. To. Tady všude bordel se uklidí. Tak to si dáme teďka na stranu, to nebudeme potřebovat. Teď potřebujeme rajče. Rozkrojíme rajče. Tak. A hodíme ho do toho. Do druhé půlky. Následně si vezmeme sůl. Jo, mám sůl, spadla mi. Takže vezmete si trošku soli a hezky to tam sypete. Jo, trošku musíte odebrat, protože bagr. Tak. To samé uděláte s druhou polovinou. Musíte, aby se vám to nevysypalo, tak opatrně. To rajče musíte teda zatoukat, aby vám to tak nepřekáželo. Vezmete si trošinku soli. Tak si to dáte. Vypadá to zatím krásně. To tam můžu uklidit. To už nebudeme potřebovat. A teď musíme použít cukr. Si se ptáte, proč cukr? Děláme to stejné, co tady ze solí. Tak, vezmeme naběračku, nebo jak se to říká. Cukru tam můžete dát trošku víc, protože už to není tak jedovatý jako sůl. Takže už tak. Dělá takový sladko-slaný efekt. Už se vám to vysype, ale to neřešte, to je normální. To je, jak jste si to udělali, tak jste si to udělali. Do pačic. Tak, dáme to i do druhého. Tak. Si odložíme, aby se nám to hlavně nevysypalo. Už se mi to tady sype.
Následně si vezmete bonbon. Rozkrojíte ho. Jestli se vám to povede samozřejmě. Tak. Kousek hodíte již do zmíněného. Zbytek můžete sníst. Hezky to chutná. My už nebudeme potřebovat, což znamená, že ho hodíme do umyvadla. Hezky ho umyjeme a vrátíme zpět. Cukr a sůl nepotřebujeme. Rajčata nepotřebujeme. Zbývá nám již tato čokoláda, kterou ulomíte, dáte to tam, ulomíte menší kus, protože je to širší. Tak. Zbytek čokolády můžete sníst. Můžete vyhodit bordel mezi tím. Nečisníte. A my teď musíme počkat, než se nám naše subjekty udělají, jelikož je tam čokoláda, kterou potřebujeme, aby se roztekla. Takže tak. Můžete si všimnout. Jak vidíte, mezi tím, to je základ. A můžete servírovat. Jak už si můžete povšimnout, už je to hezky udělané a já si to jdu dát. Mňam, to bude lahůdka. No jo, počkat. Chybí k tomu dobrý nápoj. No jo, to jdu udělat. Takže, co k tomu budete potřebovat? Budete si muset vzít skleničku. Nerozbít žádnou. Vzít jednu psí granuli. Tak. Následně si musíte vzít skleničku, nastříkat do toho trošku vody. Můžete si všimnout tam trošku vody. Následně si musíte jít pro led, aby to mělo správné grády. Jo? Mám tady formu s ledem a v ní je led, takže to jdu vyndat. Tak možná nevyndám. Také divné. To je nějaký těžký vyndat. Tak mám tady hlavu médi. Nejde to moc poznat, ale je to hlava médi. Žblutně to tam. Nevím, co to ruklo, ale drží, tak dobrý. To sterinu chci na výstavu. Vemte rajče, hoďte tam takovéto rajče. Vemte si trošku hodně soli, tentokrát tam nebudete dávat cukr. Teď si vemte párátko.
tam strčte a trošku promíchejte, ať se něco děje. Tak. Následně si musíte vzít nějaký sirup, aby to mělo grádly. Takže musíte si vzít nějaký sirup. Takže mám tady perlivou vodu. Tu tam naleju. Tak a ještě něco by to chtělo. Dáme tam ochucenou vodu. Jdu pro ní, počkejte. Teď je čas na reklamní přestávku. Uvidíme se potom. Máme tady AHA, sponzor pořadu. AHA, voda, která nikdy nesklame. AHA. Sponzor pořadu je voda AHA. Polská voda AHA. Nejlepší voda, kterou můžeš sehnat. Ochucená s příchutí borůvkami. Je to fakt dobrota. Děkujeme za sponzor pořadu. Naschledanou. Ahoj, já jsem Pepa z Depa a mám tady vodu AHA, sponzor pořadu. Je to fakt dobrý s příchutí borůvkami, je to polská voda AHA a rozhodně doporučuji. Jak si můžete všimnout, je to fakt dobrý, jo? Když si to tady hezky otevřu. Voda AHA. Nejlepší voda v Polsku i v Česku. Pokud chcete vodu zdarma, napište na číslo vodaaha.cz plus 420. Děkuji. Nejlepší voda, kterou můžete sehnat. Voda AHA je prostě dobrá. Takže sponzor pořadu AHA, jo. Takže to si vezmu. No jo, to hezky voní. AHA, hezky šumí. Hezky zbělá. No, to dělá takové hezké věci. Si musíte vzít zase to párátko a trošku to promíchat. Musíte to ještě trošku doředit, víte co? Aby to se šumělo a musíte okamžitě vzít párátko. A nakonec musíte vzít cukr. To je již vše. Jenom musíte udělat toto. A můžete servírovat. No jo, tak, máme tady pokrm připravený. Vypadá to lahůdně. Vypadá to lahůdně. Tak, do čeho se zakousnu? Do tohohle nebo do toho? Dáme tenhle. To bude dobré. Ještě si tady podívejte, jak je tam ta čokoláda na vrchu úplně enormního. Jo, je to fakt mňamka. Jo. Doporučuje 9 jendů z 10. A teď již samotné pití. Ty vole, po naučení z tohohle videa nedělejte hovadiny.